Ahoj děti, dnes se pustíme do strany označené P, prázdný čtverec. Začneme prvním cvičením. A já už slyším, že někdo čte zadání. Tak chvilku ještě počkám, poslouchám. Mhm. Děkuji, slyšel jsem, napiš písmeno P jak se píše písmeno P, se dozvíme tady v animaci. Tak Agátko, prosím, poraď nám, jak se píše písmeno P. Kde začnu? Nahoře, nejdřív čára, svisle dolů a potom, jo, je to P, tak takový praporek. Tak tady na tom se roztrénujete a potom se pustíte do psaní v řádku, budete mezi písmeny, nechávat mezery. P začnete na druhé pomocné lince, čára dolů a potom praporek od druhé pomocné linky k první pomocné lince. Mhm. Takže takhle natrénujete první řádek a potom se pustíte do druhého řádku. Tolik ukázka, děkujeme Agátko. No a vy nyní tady to zkuste barevně, budete sedět, jak máte, obě nohy opřené, o rovná záda, výborně, tušku, pastelku, budete držet ve třech prstech, no a v řádku budete dodržovat mezery mezi písmeny a od zhora dolů a potom ten praporek. Tak prosím, dejte se do práce, přerušte video, no a přeju vám hodně štěstí. Tak výborně, máte hotovo. Jestli jste se hodně snažili a byli jste málem jako stroj, tak se vám to mohlo povést takhle, ale pokud se někde vloudila nějaká chyba, nevadí. Žádný gumování, žádný škrtání, další P bude daleko lepší. Tak prosím, když už umíte to P, tak jenom taková výzva. Zkuste nyní Nakreslit a napsat myšlenkovou mapu k písmenku P. Můžete se dát do práce. Ať se vám daří.